To vymění jako první, ne, skočí to do menu. No já vím, ale jakože mezi nima to nejde udělat, že tady není tlačítko jakoby nějaký nebo něco. Že musím najmout nějakého třetího, aby jeden byl dostupný a pak ho to. Koho tam dáme? Protože víš co, ono jim to vyměňování, ono jim myslím, že je o 20 lojalitu. Nebo nevím, jestli o 20 tady konkrétně, ale když je vyhodí z vlády, tak je to 20, což je docela zásadní. Tím pádem já si někoho výrazně teda jako... Chremes, ty už tady někde figuroval. Ha. Co když tam dám sám sebe? Co když tam dám sám sebe? A budu méně lojální vůči sám sobě. Jde do hry dát i český překlad? Myslím, že není hotový ještě stále. Až bude hotový, tak asi půjde, no. Ale co vím, tak to vyšlo 25. máš 28. a ještě to asi nestihli, hele. Musíš se kouknout na ten web s tou češtinou. To je ten Jajun, co překládá všechny ty paradoxery. Hele, dáme tam sebe, schválně, jsem zvědavej. Tak, boom. Dáme tam sebe. Tak uděláme tohle. Sem dáme toho... Sakra, jak se jmenoval? Shit. To byl šestka, že jo? To byl tenhle. Ne, to byl starý. Tady není. To byl starý týpek, on tady není, ale. Ah, zrada. Ne. Ah, už tady. Ne, není. To není on. O, to je on? To není on. Měl šestku. No, se tady neobjevil. I kdyby byl hotový, přijde update a na češtinu se vykašlou jako u CK2 i EU4. No, právě no. To asi neuděláš, oni mají už lojální jednotky. Vidíš to mě nenapadlo s těma lojálníma jednotkama. To bude problém asi trošku. Uvidíme. Vyzkoušíme to. Tohle je všechno o zkoušení. Hlavně. Že mám tady jeho. Okay. Ono to chvilku trvá, než se vrátí do toho seznamu totiž taky. Minule to jsme viděli, že to chvilku trvalo. Ale není tady. Měl šedivý vlasy. Asi nepamatuju to jméno. Ty jména jsou tady hrozný. Ale byl to Filetit, ne? Z rodiny Filetit. Není tady. Zkusíme... A nevím, jestli se ten seznam aktualizuje, když ho máte otevřený, to je další věc. Tak na to asi pečeme a dáme tam úplně někoho jinýho, co? Asi jo. Dáme tam, hele, co kdybychom tady dali, vyškej, takhle, chce být někdo generálem, to za prvý. To je, jo, hele, ten chce být generálem, tak výborně, tebe tam dáme. Become philosophers, to je taky dobrý na tohle koukat, co oni chtějí být. Za funkce a tohle z toho. Protože když jim to splníte, tak budou happy. Tenhle chce být generálem. OK, buď generálem. A tebe nahradíme. You cannot remove a leader that has been assigned in it. OK, dobře, já už si myslím, že to je několik let. You can assign a leader 1. A 1. prosince až. To je za 3/4 roku. Shite. Pojďme... podpořit. Reklix Eclipse, vítej, díky za host. Vítejte. Přemýšlím agresiv expansion změnu. Ideálně. Protože nám zase naroste a čím rychleji se to zbavíme, tak tím to bude lepší pro nás. OK, takže náš Basileus Ptolemaius bude muset jít do války. Ups. Zrada. Raid. Víte, díky, jak dopadl maják. Maják se mám takový pocit stále staví. Bohatý patron. OK. Sitrales of them very well. Chremes ztratí 200 peněz. Chremes získá Pius. Jo, on chce postavit chrám vlastně v tom městě. OK, v pořádku. Minus jedna, to se nepočítá mezi budovy, by the way. A nebo
Chremes získá, že je krutý, a dva otroky získáme. Dáme jim chrám, minus jedna místní nepokoje jsou fajn a nás to nic nestojí. Zatím nebyla žádná událost, ten maják, to je mimo stavění nebo něco, to je prostě událost a postupně to vyhazuje nějaký hlášky a stojí to další prachy. Hele, byli jsme minule 6. už jsme 5. Yes, 999, cool. Moria, ouch. Rome, ouch. No, výborně. Tady jsem zahlédl nepřátelskou armádu. Necháme skirmishing? Necháme skirmishing. Asi nemá cenu tam mít to, když nemáme ty jednotky. Ptolemaius se připojí do bitvy. Tady nám to automaticky zabere. On zdrhá, ale to nestihne už. Už jsme zamknutý v pohybu a... Jo, jakou má taktiku? Ah, shock arm. Shock, okej. Okay. Shock je... Phalanx bychom mohli zvolit, ale na to nemáme, myslím, že... Jo, poražení. Teoreticky bychom mohli zvolit Phalanx. To nám dává jenom lehká pěchota. Ale budeme mít bonus. On měl co? Šok. Šok má bonus proti těmhle dvěma. Ne, necháme skirmishing. Tady ale nemusíme zabírat. No nemusíme, to můžeme jít dál. Kam zdrháš? Sem zdrháš? Tak jo. Co s těma... další barbaři, ok. A těhle barbaři, jo, to už skončili. Posily od kose. Uvěznili jsme ho. To zabereme, to je nice. Peníze na žoldáky nemá, takže to je v klidu, máme výzkum, tady dáme... měsíční lojalita guvernéru plus 0,02. Děkuji. Jasně. Dejím automatiku té armádě útočit na rebely, ne? To je pravda, to jsem zapomněl, to je nová funkce, nebo nová funkce, je to tady funkce, tady vybíráte taktiku Fight Rebels, tak. Doufám, že se nepohnou teda tam. Vy můžete nastavit to je to pak dobrý, pak když máte fakt velký území a bojujete se spousta armád, tak jim nastavit jejich úkoly. Nezávislé operace, oni si budou dělat, co chtějí, v podstatě jakoby na základě vlastního uvážení. Chránit hranice, takže když tady budeme mít armádu, tak jakmile se někdo bude dostávat přes hranice, tak jim v tom se budou snažit zabránit. Bojovat se rebeli, průzkum a... pak tady máme, aby zůstali v rezervě. Což je fajn. Teďka jako my nemáme úplně zas moc co často dělat, takže rebelové nebo barbaři. Rebelové. Počkej, rebelové. OK, fight rebels. Unit. Tak tady nejsou barbaři, ale to jsou jenom rebelové. Tak to je pravda. Tak nic. Jo, palo kolo, máš pravdu. Můžu dát ale bránit hranice, teoreticky. Ale oni budou jenom... No uvidíme, zkusíme, dáme bránit hranice, jestli to pomůže. Tam barbaři tady nejsou. Tady chápu, proč to mají zabagovaný tohle, no. To mají zabagovaný a jo, to musí taky opravit. Ukazuje, že prohrajeme, velmi pravděpodobně. A velmi pravděpodobně jsme vyhráli. Počkej, kam jde ta jejich armáda?
No, zpátky. A oni ho rovnou následují. To je dobrý. Tak to je fajn. Tak, my jsme... Jo, on to zabírá. To je šikovnej. Ale když to zabrat taky. A my potřebujeme sem. Zabrat to hlavní město. Jo, super, děkuji. A 6 peněz, 1 poplace do Alexandreidy, kde... Máme 33 už. Nice. To 34, 503, peněz máme, ty bláho, Habakuk. Zaparkuju mimo pouště. A tady je myslím, že dost velký supply limit. Jo, tady je brutální supply limit, tady je 45, tady dokonce 50 někde, 63 tady je. Spíš ho zaparkuju někam níž, podle toho, kde budou další barbaři. Což vypadá tady nebo tady. Tady mají 47, tady mají 625. Teoreticky tady. Tady to stoupá ale rychlejc. Uvidíme. Asi to dám níž sem, aby... Posuneme sem, aby to bylo již tak na půl cesty, no. Nech jim automatiku zda se pohnou, nehejbali se. Oni mají nastaveno chránit hranice, takže nemají důvod se hejbat. Bude ta vítací emotikona anime jako konča? Nebude to anime. Nejsem víp. Přerušit obléhání a zničit tuhle armádu? Yes, sir. Oh, wow. Můžeme sem. Obléhejte dál. Počkejte, až bude uzamknutý. Pohybu. A teď tam běžte. Už se nemůže zpátky vrátit. My vlastně jenom pomáháme v obléhání. On začal obíhat ten z kose, tady ta pátá armáda z kose a... Dá se nějak nastavit? Protože já zajímám ty otroky. Dá se nějak nastavit, aby ty otroci šli někam jinam než třeba do toho města Alexandreida, aby šli do jiného města, třeba v rámci té provincie nebo do jiné provincie? To nevím. Ale to tak. Nechci. Sem se musíme dostat ještě. Jo, střetneme se, armádu porazíme. Spojenci nám jdou na pomoc. A jak se snaží utíct zpátky? Jak to zjistil, snaží se utíct zpátky? On nemočil k nám, on jde k nám, aha, ok. Ne, on dělá, on... Sem, tam. Oh, deception. Přizpůsobil taktiku. Ok, bude muset taky přizpůsobit. jsme ho uvěznili. Pojď sem. A deception, jo. Co je dobrý proti deception? Envelopment. Ok. Ale myslím, že ho nebude moc odchytnout, protože on je na ústupu. On je to náhodný. Achrova. Ok, já myslím, že se to dá nějakým způsobem navolit, on to je asi náhodný. A proto byl mod Move Capital se přesouvá jen do hlavního města. Ne, mod Move Capital, podle mě jako, nebo já nevím, co to je za mod, ale Move Capital znamená jako přemístit hlavní město, že jo? Aby si mohl vybrat, jako který bude hlavní město, ale hlavní město v podstatě je tvořeno tím, kde je nejvíc populace. To znamená, tady máme provincii. V každé provincii je hlavní město to s tou největší populací. Takže kdybych já přesunul jednu populaci sem, odsaď populaci sem, tak z tohohle bude hlavní město. Nevím, pak v rámci čeho ten mod je, ale Move Capital je jakože posunout hlavní asi město, předpokládám. Budeme sledovat a oni někam, jo, oni jdou sem, ok. Ale spojenci jejich. Chceme rozdrtit jejich armádu, anebo podpořit spojence. Podpoříme spojence.
Oni jsou zamknutý, nestáhli se, to je jejich chyba. Jak to, že bílej mír? What? Já nechci bílej mír. Já chci egyptský mír. Spokojenost primární kultury, tak. Schválně si nám ještě pomůže nebo odejde. A jo, jsou v boji. A on má taky envelopment. A on má šok, takže má lepší. Prohraje, ale my to nestihneme, my tam nedorazíme, ale pomstíme je. Naše spojence. Cool. Yes. Kdo to je mimochodem? Klamenes Kenamus. Je vyměním, jsou čerství, ještě nebojovali. Sice to je Ptolemaius, ale to nevadí. Jsem zpět, přišel jsem něco zásadního? Ne. Oni zdrhají až, jo, oni už jsou, už nezdrhají, ale ustupujou na to území těch spojenců. A ty spojenci půjdou až zpátky na svý území, takže ty nedohoníme v podstatě. Tulda 3, ahoj, co na Imperátora zatím říkáš, paradox, který miluji, ale první dojmy mini recenze mě docela vyděsily, jak moc je ta hra nedopečená, respektive je na ní prý cítit, že má jen základní prvky. A bude to dobrá po pár DLC. Díky moc za info. Tudo, hrál jsi někdy Paradox Strategie? Začnu asi tímhle. Hrál jsi Europa Universalis, nebo hrál jsi Crusader Kings? Strapping young adult by the name, jmenuje to jen proti na Bazilis Prime Morning. Jo, oni ho zase chtějí to, okej. Okay. My jsme bohatý jak prase. Tak slave se přesunují do hlavního města pořád a lidi neví, co s tím. Někteří mají až 200 slaves v hlavním městě a musí importovat jídlo a stavět sýpky. Jídlo nemusíš importovat, jídlo, oni nejedí nic, ty populace, to tam, to nehraje roli. A otroci se nepřesouvají jenom do hlavního města, teď mi to dokonce přesunulo populaci před chvilkou do jiného města, takže... To je náhodný. Možná má třeba hlavní město větší pravděpodobnost, že to tam přesune tu populaci. Nevím, těžko říct. EU4 hoj 4 CK2 bavilo mě nejméně spíš na boj a Stellaris, než to domrvili posledním updatem. Tak pokud si hrál hodně tyhle ty strategie, tak Imperátor pro tebe bude nedopečený. Je to prostě taková ta typická paradoxovka. Se třepe ikonka tady. Je to typická paradoxovka v tom smyslu, že 1.0 verze, čerstvě po vydání, bez jakýchkoliv DLCček, updateů a tohle, je prostě fakt těžký základ. Je to těžký základ, stejně jako těžký základ byl kdysi Europa 4, jako byl Crusader 2, jako byl Hoj. Který se všechny ty hry vylepšily až časem, s updatama, s patchema, s DLCčkama a se vším. Tady je to stejný, ale. Tady je to stejný a já furt to opakuju. Prostě tahle hra mi přijde jako fajn, vzhledem tomu, že vyšla je nová, není tam toho tolik, těch mechanik není tolik, není tak složitý, není tam, nevím, jako je to složitý, ale ne na Paradox Zuru, jo. EU a CK jsou složitější než tohle, výrazně. A tohle je prostě ideální, pokud začínáš s těma Paradox strategiema. Pokud se chceš do toho dostat do těch her, tak tohle je takový ten vstupní teďka titul, kterým můžeš začít. Ale pokud máš nahráno stovky hodin třeba v těch předchozích hrách, tak asi čekej. Asi čekej, protože mi přijde, že by tě to asi nějak neuspokojilo, tahle hra, jakožto veterána těch jejich předchozích strategií.
Ale pokud jsi v životě nic takového nehrál, tak směle do toho. Kde je Líbě? Co dělá sůl? Obranu? To můžeme exportovat, jasně, peníze dej. Nechtěl bys ten názor shodnout do jinak, že bychom s tou udělali klip, poušili ho všem, co se vždycky ptají, no. Okej. Okay. Aby asi chtělo, no. Ale což. Čudáka, díky moc, všechny jsem hrál, až pár let po vydání nejčerstvěji byl Stellaris, jen se bojím, v jakém stavu vydají Victory 3. Jesí vydají. Ne. Asi brzo vydají. Ohlásej, podle mě. Nemá být teďka nějak brzo ParadoxCon v Berlíně? Myslím, že by měl být. Teďka zanedlouho. Podle mě, hele jo, Berenik, otroci jdou do Berenike, takže je to náhodný. Jenom jsme prostě viděli často teďka ty otroky v té Alexandridě. Je to prostě paradox hra, která vyžaduje zraní, no, nebo potřebuje vyzrát prostě a až vyzraje, tak to bude super. Teď je to ideální prostě pro nováčky, pro mě, takže... Hele, jedna do Alexandrejdy a jedna zemřela populace, takže je to relativně náhodný. Tak, my jsme něco dobili, ale máme jenom 6 war score, což je docela chabota, jak to, že jenom 6. A... Potřebujeme, ale už máme 11. Můžeme... Jo, asi jo. 208 peněz, všechny tři provincie. A myslím, že to bude naše. Hele, 3,74 máme expanzi teďka. O 15 cca. Jasně, povražíme, jasně, naše, díky, super, paráda. Jo, bude v říjnu. A že vydají Victory 3 se už prokecli vyváři předloni na E3, že to bude jejich nejkomplexnější hra a pak vyskočil hned Prista, že dementuje, že by tu hru vyvíjeli. Já jsem jenom viděl ty mýmy na Instagramu a na těch streamech teďka, co byly v rámci vydání Imperatora, jak všichni Victory 3 potvrzena. Někdo něco řekl a hnedka Victory 3 potvrzena. Ale jo, to víš, že to vydají, protože to je teďka jakoby nejstarší hra, která nemá nějaký pokračování a nic pro ní nevyšlo strašně dlouho, takže to vyjde. Jo, oni mají revoluci. Nebo mají revoluci? Co to je? What? Okej. Okay. Kam se ty šineš jako kamaráde? No proto. Tak, pojďme ty vojáky přesunout někam, kde oni nebudeme přicházet. Tady je to fakt těžce, tady je sice supply limit 17 a je to poušť, takže tam oni budeme přicházet. Hele, 18, kopce, paráda. Tady máme poušť 14, třem kopce, tady 13. Dobrý, tak pojďte sem. Tak, to jsme dobili, to je pěkné, hezky se nám to přes to rudé moře tady začalo psát. Tak to je krásný. To je paráda. Takže to jsme dobili. A teďka... What? Teďka co budeme dobývat příště? Teďka záleží, co budeme dobývat příště, teda až nám zase klesne expansion. Tady je to dost očekání, no. Ale máme dost peněz, takže budeme utrácet, budeme stavět. Blémiu, abychom měli slony. Tady jsou sloni. Dvě města se slony. A nebo Kuš pro železo. Já osobně jsem teda pro Blémiu, protože to je menší cíl zatím. Kuš nedobijeme stejně celý, jo. To je nudle prostě, to bude trvat. A budeme muset na několikrát. Ale železo je hnedka tady, to bychom teoreticky dobít mohli. Jak je to ta provincie? Jo, to je ten... to jsou dvě provincie. To bychom teoreticky mohli zvládnout. Těžko říct, kolik on tady má pevností, jestli to vidíme, nevidíme. Jo, tady... asi nevidíme.
Nebo nemá žádný, těžko říct. Protože tady, kdyby to měl posetý pevnostma, tak to bude trvat hodně dlouho. Mě nevadí, že vydají XDLC systém stylem jako CK2, ale štve mě styl hoj, chceš mít možnost vybírat, co budeš bombardovat? Kup si DLC, které obsahuje primárně středoevropské státy. Chceš trénovat generály? Kup si DLC, co je primárně zaměřené na kolonie. No. Její DLC politika je opravdu taková... Zase? Zase ho máme chránit? What the fuck? Co se... Kolik je mimochodem Ptolemájovi? 57, už je pěkně starý. Co náš brácha s naší dcerou? Kolik... Olympijské hry! Tenhle se hlásí po druhý. Minule jsme mu šanci nedali, tak mu dáme šanci teďka. Takže pojď. OK. Udělej z Judeji vazala, prosím. Judea už není. Judea už neexistuje. Judea je Egypt. Jaká Judea? Co to je? Jenom Egypt. Existuje jenom Egypt. Nic jiného. Takže... Okay, kolik máme příjem? 21,47. Manpower nám klesá. Auč. Dobře, doplňujeme, ale auč. Jak to vypadá tady s těma provinciema? Tak, co se týče kmenů... Kmenovejch... No, děláme jednoduše asi. Makro. Promote. Tribesmen. Takhle se to dělá. To je docela fajn. Je to takový... klikání, ale... Lepší, než to dělat postupně. Můžeš ty judaisty konvertovat na svoji víru? Ano. Tuda, hlavně buď prosím ohledně křesťanů důslednější, než byli Římani, tedy pokud to je do roku 200 našeho letopočtu. Myslím, že... úplně nevím, dokdy to končí, ale oni říkali něco, že... Co, jako že imperátor... Vy to zmiňovali teď, já nevím, já jsem to zaslechl jenom jedním uchem a ještě to... tou jejich francouzskou angličtinou, co tam někdo vysvětloval. Že jestli imperátor, jakože to byla hodnost, kterou oni dostávali něco a že ta hra trvá do té doby, než ta hodnost se udělovala a pak už to bylo jinak, takže ta hra technicky trvá do té doby. Něco takového plácali, fakt nevím. Ale takhle. Ježíš tam není. Ježíš té hře není, takže tak. Mumlinko je v práci? Ne. Mumlinko je... Někde. Tady. Teď tady byla. Už tady není. A my zatím nemáme problém s křesťanama a vlastně s nikým. Za ten Egypt je to docela pohodový, takže ani Židi nedělají problémy. Jsou spokojený. Tady bychom měli, mohli taky povýšit ty. Jo, už tady je. Jo, tady je. Ono to zvedne. Trošku všude. Ne, už nemáme. Shit, tak nic. Trošku všude, protože ono to zvedne spokojenost. Oni jsou spokojenější, ty naši freemeni a ostatní. Ale my tady máme dobrýho guvernéra. Pytheas Philonit. Ten je fajn, jak jsme na tom tady s guvernérováním. No, trošku mu klesá lojalita, ale mírně, takže to je v pohodě. A co se týče provincií, tak po tom, co jsme tady vyhodili... Marcus Grebus, trošku mu klesá lojalita. Ale lojalita všech provincií je úplně na tom... tady klesla. Jo, tady to bylo, protože jsme to udělali tamto, že jo? A přesně, kleslo to zhruba o 20 něco, jak jsem to počítal. A už to jde nahoru o 0,29, takže jednoduchý. Lojalita těch nově nabitých provincií, no, tady to bude zajímavější. Jak je to tady s náboženstvím? Jo, tady jsou taky Židi, ok, dobrá. A kultura? A to jsou ty nabatejani, nebo co to je? To. A tady jsou ještě kedarité, ok. A kedarité...
23 happiness. Au. 38 není o moc, teda víc. Ty jsou... Mumlinka, kde máš ten dort? Mumlinko, kde máš ten dort? Nevím, Apofy se ptá. Už ho sežrala asi, ne? Dort už snědla. Žijí mají skill stavba pyramid plus 5, ne? Židi mají skill vodohospodářství plus 10. A židi jsou spokojení. A já nemůžu asimilovat, to je problém. Já potřebuji oratory power, já mám strašně nízko oratory power. Počkej, obchodníci, co chceš? Kdo to je vůbec, co to je? Jo, to je Blemia, ne, s váma budem válčit za chvilku, vám nebudem nic dávat. A olivy, exportovat olivy? Otroci jsou šťastní dost, nepotřebuju štěstí, spokojenost. Já už jdu, dobrou noc, a buďte k židům hodní, ano, budeme. Měj se hezky, Azraeli, čau čau, zase někde příště. 75 a ty jsi ho ani neviděl. Ty jsi ho neukázala Apofisovi. Ty jsi ho neukázala Apofisovi ten dort. Jo, prejs tady nebyl... Prejs tady nebyl ráno, tak máš smůlu. Co nám končí brzo? Marshall, ok, co tady něco zajímavého? Supply limit. Supply limit docela přehlížím poslední dobou. Tak to dáme. Tady něco zajímavějšího? Ještě Civic končí brzo. Freeman output. Dáme supply limit. Se nám zvedne. Tak, tady dostáváme ztráty. 14. Proč? Protože máme 15. Jo. Ano, dostáváme ztráty, protože tady je ten blbec z kose. Hele, nechci se přesunout někam jinam, ty ku... No, to je poušť, tam budeme dostávat ztráty. Hele, planes, ale 12 jenom. Shit. A tady už armádu máme, takže to je smůla. Hills, 13. Hills, 9. Hills, 12. Hills, 9, 12. Fuck. Kosy, vypadni. Blbec. Co chceš? Nechci livestock, ne, to mi bere růst. Čulda 3, vítej, díky za follow, vítej. Takže tuhle olympiádu jsme taky nevyhráli. Po třech ročnících v řadě Ptolemaios, tady náš bratr Ptolemaios, zvítězil ve třech olympiádách. Hele, máme dost peněz, takže uspořádáme hry. Jo, my máme 100%, tak neuspořádáme hry, tak nic, hry se konat nebudou. Ty jsi streamoval ráno? Ne. Možná někdy příště Apofisi. Co je? Magas Magit. Co to je? The following people support one of the pretenders. Magas Magit supports Hiketas Lagit a Aretas Ahmed supports Aprovidi... Co? OK. Tohle, to je taky takový bordel. Takže, jo. Tohle jsou vlastně naši nástupci, následovníci. To je naše dcera. To je prvorozená dcera, takže má... A podporuje ji nejvíc lidí, takže má největší jakoby nárok na trůn a podporu. Tohle to je další dcera, a ty už mají menší. A tohle to je náš syn. Jo, to je náš syn. Okay. Ta naše dcera je docela dobrá. 6-9, 4-9. A 4 jenom oratory, sakra. Ale... No, dobře, ten syn je lepší. 7-5-8-9, to je super. Já mám pocit, že ono jde třeba jako udělat... Abyste zařídili, aby jakoby se dostal k vládě ten daný člověk, ale nevím, jestli to jde v takový fázi, kdy ona má podporu 1058 a tenhle 9, jako.
On je čtvrtý v řadě nástupnický, takže by ty tři předtím museli zemřít. to by bylo pak jednoduchý. Nevožením jeho, co má za ty taktik a suspicious, podezřelý. Jako podezřívavý, tak podezřívavý. Ho ožení s někým z rodiny. Jeho další incest. Přemýšlím, že... Co, kde? Masáže na streamu? To určitě. Co, jdeš do práce? Ne. No. Výjimečně. No, tak jo. Já ti dám. Au, netahej mi vlasy, už jich mám tak málo. Tak počkej, zepředu. Ne, nech mi moje kouty.